After I returned from Say San, I called Al to tell him Mason Bowers had taken a 40-foot leap. The guy was so broken up, he hung up the phone. I'm not sure if Bowers' death ended Alt's interest in this whole sorry mess, but my gut tells me I'll need his help if I'm ever going to solve this case. I decided to visit Saint Germain to find more information about the Tesla egg. So, how goes the investigation? I don't suppose you have any news regarding that egg we talked about. Well, everybody's talking about the Tesla egg, but I think I've got a lead on it. Ah, the Egg of Columbus. The copper egg. Unveiled by Tesla at the Chicago World's Fair in 1893, it was the very heart of a small prototype that, some say, would become his most notorious invention. But you seem underwhelmed, and that's not good. You know the story of Tunguska? Well, I do now. If you believe, as many do, that the Tunguska explosion was caused by the Tesla death ray, and you believe that the Tesla egg is a core component of the death ray, well, then the egg would be of immense fortune. Tell me, what do you believe, Mr. Murphy? I believe you know a lot more than you're telling me. Are you familiar with Paradise Lost? Isn't that one of those resorts for swingers? Paradise Lost is a poem about the great divide in heaven when Lucifer was cast out. After his banishment, Lucifer swore revenge and created an army of his own. He and his followers waited in darkness for their chance to strike back at the god who cast them out. After a 3-day battle against the faithful angels, the forces of evil were banished from heaven for all eternity. Well, I like it when the good guys win. Yes. But what if the war were not over? What if Lucifer had not been defeated, but lay in wait, preparing for his chance to overthrow heaven? Well, debating hypothetical fairy tales is a little nerdy for me. Look at the world around you. Did heaven win the battle? Man has created hell on earth. And the longer man exists, the further he descends from the wisdom and discernment needed to overcome the darkness. At his core, he's a grasping, clawing, foolish creature, willing to commit any sin to appease his base and greedy nature. I thought I was jaded. You really think we're as bad as all that? There are still some who give me hope. You, I'm not sure about. Your role, whether for good or evil, has yet to be determined. He's not so bad. Does he have the egg? No, my dear. Entirely the wrong egg. An interesting trinket, to be sure, but not the egg I'm searching for. Well, if it isn't Ariel Bowers. You know, I hope I pronounced that correctly, because Bowers doesn't have a wife. Great work, detective. How long did that take to figure out? Not long. After Bowers told me. I have to confess, I haven't been totally honest with you on some things. Just some? I didn't know who you were when you first interrupted my own search of Bowers' place. And what were you doing there? I work for an organization you wouldn't have heard of. We're based out of St. Petersburg. Florida. Russia. How about you? I don't work for anyone. Just the greater good. And my own little passions, of course. Ariel and I have crossed paths on several occasions. This time we seem to have some objectives in common, so we pooled our resources. Yeah, I'm well familiar with Ariel's resources.
How common are your objectives and mine? That depends. You the kind of man who lets innocent people die? Not normally, no. You've heard of the Tesla Legacy Society. At one time, it had a membership of hundreds. After Charles Johansson died, the numbers dwindled. Some time ago, all those people vanished without a trace. I had hoped to find some answers from Bowers. Oh, I got news for you. He's not dead. He's back. He's the translator, I presume. The one building the immortal coil. You say you like it when the good guys win? Don't plan on doing anything about that? Oh, sure. Leave it to me, as always. What are you two gonna do about it? This is not my battle to fight. He knows me. I won't be able to get close to him like you can. You shall have to find the Tesla wreck first. Of course. Great. I didn't even think of that. Well, if you don't have any more helpful tips... Until we meet again, Mr. Murphy. And something tells me we will. Until next time. Kiss for luck. You'll need it. After visiting with Saint Germain, the former Mrs. Bowers invites me to a place called the Resort and says she has information to exchange. Well, well. If it isn't Dudley Do-Right. Caught me red-handed. Tak. Vrátíme-li se ještě do předchozího dne, protože se nám sled událostí přehoupnul do dalšího dne hry, tak seznámili jsme se s člověkem, který si říká Translator, což je syn Margaret Leonardový, který umíral na rakovinu a kterému se podařilo sestrojit Tesla Coil do takového stavu, že se dokázal vrátit zpátky, respektive Bowers ho dokázal vrátit zpátky, kdy on už byl prakticky mrtvej a žije zase zpátky dál, takže znamená to, že ten Tesla Coil začal fungovat, ale chybí tedy ten Tesla Egg, aby byl ten přístroj víc efektivní a fungoval líp. On si říká Translator a je evidentní, že do jeho rukou teda Tesla Egg v žádném případě padnout nesmí. Tex po dobu těch 7 let, co má vymazenou paměť, s těmahle lidma, ať už z důvodu peněz nebo jakýhokoliv jiného, spolupracoval a dokonce s nima ten Tesla Egg dokonce i našel. Takže Tex v tom byl zapletený, Tex v podstatě s nima i dřív spolupracoval, nicméně teď s tím nechce mít společného po tom, co utrpěl takovou tu ztrátu paměti posledních 7 let a probudil se do takového toho starého dobrého Texe. Už jenom ne z toho důvodu, co mu teda provedli a že s ním jenom tak jako v klidu manipulovali, už jenom z toho důvodu, že málem na to doplatila Chelsea životem. Takže Tex teďko v podstatě bude asi dělat všechno pro to, aby našel ten Tesla Egg dřív než Translator a lidi kolem, to znamená Big Jim Slate a celá tahle ta partička, se kterýma dřív Tex spolupracoval. Tex na Chandler's Ever se teda zastavil za Saint Germain's, aby mu řekl víc informací o tom Tesla X, protože prostě si myslel, že ví víc, než mu říká. A tady jsme se setkali znova s Ariel, kdy teda Tex po tom, co Bowers se zabil, se dozvěděl, že Ariel skutečně není jeho žena, protože on žádnou ženu nemá, takže to už taky prasklo. Ariel je tady v podstatě pracuje pro nějakou agenturu od někač z Ruska, která se o ten Tesla Coil taky zajímá a Saint Germain's prohlašuje, že je to v podstatě jenom jeho hobby a vášeň, že spolu v podstatě jinak jako nepracujou a nemají společný zájem, pouze se jejich cesty na chviličku střetly s podobným nebo stejným zájmem. Takže Tex v podstatě teďko v tuhle tu chvíli potřebuje najít Tesla Egg za každou cenu dřív, než se ho zmocní všichni ostatní. A teďko si dal ještě schůzku na místě, který se říká Resort s Ariel, takže nevím, jestli z ní ještě vymáme nějaký informace, nebo co se vlastně bude dít dál. Yeah.
You only get caught if you want to get caught. What can I say? It's part of my job. I'm a spy. Yeah, and I'm an accountant. No, I really am. The organization I work for, you couldn't pronounce it, but in English it's called the White Guard. We've been monitoring the translator for years. We've had our eye on you as well. So are you going to interrogate me? I have so much to confess. Takže teď Ariel v podstatě kápla božskou, že pracuje pro agenturu, která translatora dost dlouho sleduje. Sledovali samozřejmě i Texe. A teď se chce nechat vyslýchat. So you sure I couldn't pronounce that Russian name? I'm pretty good at pronunciation. I'll be honest with you. I need your help, Tex. And I can help you, but I had to find out where your loyalties were. My loyalties lie with me. Nobody else. That's why we're here, together, alone. I hope you don't mind I took the liberty of ordering some food. Should be here any minute. I thought we could have a bite, get to know each other a little better. Said the spider to the fly. I told you, Tex, I've had my eye on you for a while. And as you know, I'm not married. Who knows what lies ahead? What lies ahead? That may be the truest thing you've ever said to me. It's a rough world out there. Any of us could be dead tomorrow. I live in the moment. Right now, I want that moment to be with you. No. Takže jako... Je to teďko o tom, že Ariel tak se tak trochu svádí. A že s ním chce spolupracovat a že pod něj potřebuje pomoc a že pak dokáže ona Texovi taky pomoct. Ale Tex to tak trochu odmítá, je už dost nedůvěřivý po tom, co mu jako takhle hodně lhala, načež ona se hájí tím, že potřebovala jenom zjistit, jak moc je Tex loajální. Ale my se asi zachováme správně. Ariel, I have any number of reasons to keep you at arm's length. But right now, I just need one. There's a woman that I care about. I might even be in love with her. And until I know for sure, I can't afford to live in the moment. No matter how gorgeous or enticing that moment might be. I know things. Things you might want to know. I'm sure that you do. But if they come with strings attached, I'm not interested. Okay, I promise. No strings attached. That must be the food. Just going to change real quick. No, no, no changing. Okay. I need to get this out before you say anything. I get it. You don't know me anymore. But I know you, and I'm not just going to give up on what we had. It may not have been much, but I wanted it to be much, and I'm here just to see if you'll give us one more chance. Look, I know 7 years have passed, I realize that, but to me it's yesterday. I'm in love with Chelsea, and if there's any chance that I can find her and that she's alive, I can't commit to any other woman. I hope you find what you're looking for, Tex. I really do. And if you ever decide to let go of the past, come look me up, I might still be here. I wish just once I'd had a man love me like you love this Chelsea person. Who is she? She's the reason you got along. Okay, I'll leave. But I may be back tomorrow. Boy,
Resisting both Taylor and Ariel took all the willpower I could muster. They're both incredibly tempting in their own right. I feel Chelsea's out there somewhere. I know in my soul she's the perfect one, and I need to find her. As I contemplate my next move, I get a call from Archie, who says he has a lead for me, and I should come over right away. Tak. Text tedy odmítl jak Ariel, tak potom i Taylor, s tím, že Taylor v podstatě řekla, že pokud se nějakým způsobem s Chelsea vyrovná, nebo s tím s honěním se za minulostí za Chelsea, takže na něj bude pořád čekat. Ariel zase vyzvídá, kdo je Chelsea, že je jí tak jako hodně věrný a tolik jí miluje. Každopádně obě dvě jsme poslali do háje, co by Tex Murphy, protože prostě chceme najít Chelsea, do který je zdá se zamilovaný a minimálně jí to musí říct, aby se dozvěděl, jak na tom je. A do té doby v podstatě docela slušně gentlemansky řekl obou dvou dámám, že si s nima nic nezačne. Takže toho prej docela vyčerpalo, každopádně volal mu Archie, že pro něj má nějaký nový informace a stopy, takže se jdeme zastavit za Archiem, co teda pro nás má. Teď, když už víme, kdo je Translator, na co je Tesla X a o co komu jde, a hlavně už i víme, jakým způsobem do toho text zapadl, takže teď už je prostě úplně jasný, že z toho musí nějakým způsobem ven a najít Chelsea. You heard any more about the Tesla cash or Margaret Leonard? I mean, if she can't fix it, how are you going to get your memory back? It's not just my memory, it's my life I want back. Those Morlocks, I think that there's a connection between them and Margaret Leonard. I mean, see, the other day when you got knocked out, Margaret was in your apartment, right? The Morlock hunters told me they'd never seen so many Morlocks around Chandler Avenue. They said it was like something or someone was drawing them there. I mean, no one knows what they were doing around here. They were scattered after Margaret died. Now the hunters say that quite a few of them have been showing up in one particular area outside the city. I got a location for you. Tak, docela důležitou věc nám řekl Archie, a sice, že potom, co se tady odehrál ten incident a potom byla i Margaret vlastně zavražděná, tak, že se tady potulovalo přes příliš Morlocků, což jsou, jak jsme si říkali, takový ty lidi, který těma pokusama a těma tou vědou, kterou na nich provozovala Margaret, testovala na nich vlastně ty séra a tohle, tak byli to takový lidi, kteří to prostě psychicky neunesli a dost je to změnilo, jsou to takový jako šílenci, mají název Morlockové a jsou samozřejmě i lidi, kteří je nahání, protože jsou pro společnost nebezpeční, takže to jsou zase takový ty Morlock hunteři. No a ty Archie mu vlastně řekli, že se jich tady tu noc, kdy se odehrálo to přepadení a potom zemřela Margaret, potulovalo přes příliš a že byli prostě rozrušený. A následně na to byla zaznamenaná jejich vyšší koncentrace na jednom místě, což by možná mohlo mít nějakou spojitost, takže adresu toho místa nám Archie dal a tam my se teďko pojedeme podívat. Pravděpodobně se asi s nějakým tím Morlockem setkáme, takže jsem na to sám zvědavej. So who is Margaret Leonard really? Is she a modern Dr. Mengele experimenting on damaged human beings for her own gratification? And why is she the critical key to my world over the last 7 years? My head's still spinning when I spot the location 200 feet below me. Tak,
Tex v podstatě si ještě jako v autě dával dohromady věci v hlavě a trošku nahlas přemýšlel o tom, kdo je teda vlastně teda ta Margaret Leonard, proč dělala pokusy na lidech. A jestli je to takovej moderní doktor Mengele a prostě proč ona byla nebo proč jí činí jakoby potěšení nebo proč experimentovala s těmahle věcma tolik na lidech a zničila tolik lidských bytostí a proč zrovna ona musí stát za ztrátou Texovy paměti a zrovna ona, která už je mrtvá, nedokáže v podstatě Texovi tu paměť zase vrátit zpátky. Nemluvíme jenom o séru, ale hlavně o tom magickém slově nebo sledu slov, kdo ví, který je potřeba vyřknout v ten pravý okamžik, aby se Texu vrátila paměť. No, někdo tam vzadu chodí a tak se nám velice správně říká, že Morlokové budou hodně nebezpeční a že Morlok jménem Mentos, což byl ten na kartičce, což měla mezi věcmi Margaret Leonard 2, tak možná, že ten nám dokáže dát nějaký odpovědi, protože s ní byl možná nejvíc spojený. Každopádně může zuřit, může být naštvaný, může být ten Morlok hodně pro nás nebezpečný. Celý to sídlo vypadá hodně nebezpečně, takže budeme zjistit, jak se dostat na druhou stranu a pokud možno přitom neumřít. Part of the bridge has collapsed and I shouldn't even think about trying to swim across that water. Voda bude asi taková trošičku radioaktivní a tak s nám jaksi naznačuje, že není úplně dobrý nápad přes tu vodu projít prostě jen tak. Part of the bridge has collapsed and I shouldn't even think about trying to swim across that water. Nicméně můžeme si zkusit. Co to udělá, ale tak se tam opravdu nevleze. Dobře, vleze, to umřem. Že je voda toxická, víme. Chtěl jsem pouze vědět, co se bude dít, když tam tak opravdu vlítne do té vody. Budu muset najít teda nějakou cestu přes tu. Yeah, I've never really been interested in yard. Radioaktivní říčku. Bucket of nails is always helpful when you want to fix something. And some rusty nails. Tak už máme kupu rezavých hřebíků. Což teda zatím úplně nevím, k čemu bude. Looks like the shed Grandpa Murphy used to keep his moonshine business in. You know, I've always thought that wood is a key ingredient to starting any fire. Už máme nějaký sympatický polínka na oheň. Wood is good, especially for building fires. Yeah, it's an Ultra Pro 900 lock. I'll need to find the key before I can open this and it's probably in the house. Super. Informace k nezaplacení, že budeme muset pro tenhle hodně bytelný zámek řady 900 najít klíč, který bude pravděpodobně uvnitř domu. Jak jinak než za radioaktivní říčkou, přes kterou se potřebujeme dostat. Jo, kladiva bývají vždycky těžký. Už máme kladivo a hřebiky. Nevím, jestli je to teď jako vhodný nějak kombinovat. Výborně. Well, I'm almost ready to start a construction project. I just need 5 wood planks. Potřebujeme nějakých 5 dřevěných prkínek. Looks like I'll need 5 planks, a hammer and some nails if I'm going to repair this ladder. My jsme spravili tenhle žebřík, který si pravděpodobně pak asi přehodíme
přes tu chybějící část té lávky, takže jdeme schánět prkínka, protože kladivo a hřebíky už teda máme. Vypadá to, že prkínka budou tak nějak jako všemožně rozházený tady po okolí. Ale naštěstí máme na to prozkoumávání jenom tady ten, tady tu část břehu. Prkínka už máme dvě. Už vidíme třetí. It's a plank. Zase tak těžký hledání nám teda autoři neudělali, ale je pravda, že ještě nemám ty zbylý dvě, takže bych tady pak jako nakonec nezažil nějaký děsnej pixel hunting. Což v téhle hře naštěstí úplně moc nehrozí. Je pěkně vidět, že je to udělaný tak, aby vás úplně nezašprajcla, i když pár míst už takových docela měla. Ale byly to vesměs logický hádanky, nebylo to tak, že bychom prostě něco zoufale hledali. Máme čtvrtý poleno, takže pravděpodobně už jenom jedno. With 5 planks, I could repair the ladder next to the shed. Máme vše, jdeme kutit. I gotta admit, sometimes when you play God, things turn out okay. Just what I need for a repair job. Now, I fixed it, and it appears to be some sort of ladder. This ladder could help me go places. Leží tady nějaký šroubovák. Docela se bojím ho sebrat. Sign says the water's toxic, but how dangerous could it be? Has there ever been a bigger idiot than you? Dobře, nepůjde to. Za vydatný poznámky Smart Alexe, že už asi většího idiota než tak se nemůže být. Jsme se pokusili proto šáhnout rukou, už to dělat znovu nebudem. Každopádně asi půjde už maličko do tuhýho. A ten Morlock evidentně není v dobrý náladě. Takže to bude chtít asi trošku opatrnější přístup. Snad nebudeme moc často umírat. Nice face. Card reader. I'll need to find the card before I can get inside. Ty dveře fungují na nějakou čtečku karty vstupní. Takže potřebujeme nějakou vstupní kartičku, kterou nemáme a určitě se bude někde válet okolo. This card could be used to get in the front door. No, výborně. To zase tak jako krutý hledání nebylo. It appears to be a key of some kind. Dare I say, for the front door. Uf.
Asi bych měl infarkt, byť tak jsem. Margaret Leonard sent me. Liar! Liar! You know, you seem like you could use a great big hug. Friend! Slay! Killer! Zná Slade'a a že je to vrah a je na něj evidentně docela dost naštvaný. I'm sorry, I'm getting mixed messages here. Get it out of my head! Asi s ním úplně rozumná řeč nebude. So, maybe some medication for you? Help me! Slay! Die! Die! Kids, they never shut the door when they go out to play. That must be Mantis, and my guess is Margaret Leonard left some medication to control his affliction somewhere in the swamp house. Tak teda jako přemýšlí nahlas, dedukuje v podstatě to, co si myslím taky, že ho budeme muset nějakým sedativem trošku sklidnit, než se s ním bude dát mluvit. V jeho rozhořený zprávě, kterou nám nakonec řek, nebo co jsem vydedukoval, tak to vypadá, že Mantis by docela rád viděl Big Jim Slade'a pod drnem. Což není sám, upřímně řečeno, chybět mi taky nebude. A hlavně má na Texe trošičku políčeno, takže i Tex je trošku v nebezpečí a je v jeho zájmu, aby Big Jim Slade byl trošičku v ústraní. Takže pokusíme se teďko tady v tom šíleným baráku najít něco, čím bychom toho Mantise uklidnili. The sure grows plants fast, but the FDA banned them because of excess radiation. It's a big sack of seeds. Looks like there could be something hiding underneath this dirt. Looks like there could be something hiding underneath this dirt. Yep, garden shears are perfect for trimming grass, bushes, or stubborn branches. I wonder if there's a way to get these valerian flowers to grow quickly. Good for gardening. I'll need these valerian seeds to blossom into flowers before I can use them in medicine. Myslím, že jsme našli asi semínka, který bude potřeba nějakým způsobem zasadit a nechat je nějak dost rychle vylůst, který pak budeme muset sklidit a připravit z nich to sérum pro Mantise. Prohlídneme si teda barák. Books? Do people still read these? I never cared for pliers. Got lots of bad dental memories. This is the only tool my dentist uses. Like an eye hammer. Sucker's game. Našli jsme další bonusový předmět, další komiks do Texovo sbírky. Krom toho nějaký kleštičky, o kterých se Tex vyjadřuje, že je to jediný nástroj, který používá jeho zubař. Books help me become more learned. Man, I am making great time. This thing hasn't even moved. Well, I won't be able to use this fireplace. It's got a vent cover. Tohle ohniště evidentně nepůjde použít. And that is one big jackalope. Zatím teda nevím na co, ale máme dříví do krbu. Tak snad něco. Well, another matchbook to add to my collection. Very handy when you're venturing into public bathrooms. Yeah, there's more to this world than meets the eye. A broken syringe. Zničená injekční stříkačka. Pravděpodobně bude potřeba injekční stříkačku, kterou se pak to sérum vpraví Mantisovi dožil, takže tohle to taky nepůjde.
Co pak jsme to tam ještě našli? Sirky. Looks like I'll need some firewood. A tady už je krb, který pravděpodobně zapálíme. You know, I love secret doors, and something in this room must trigger it open. Tady máme nějaký tajný vstup do podzemí, který se bude muset pravděpodobně nějak z téhle místnosti dát otevřít. Cushion stuck. I'll need something to help me open it. Nejde, nejde. It's a safe key. Našli jsme nějaký klíč do safe. Well, the key to the safe. Safe with me. Dveře bude asi otvírat nějaká kombinace po otočení těchto soch, nebo spíš těchto nějakých monumentů nebo globusů, nebo jak to nazvat. A zámky v téhle skříně jsou zničený a budeme muset tu skříně otevřít nějakým jiným způsobem. Nejradši bych ji rozmlátil teda, popravdě. Musíme, jestli sem půjde dát to dříví. A půjde. Takže tohle je asi náš krb, který... No, výborně. Nice fire. A tady máme pacl. Ten zatím necháme být, nicméně k něčemu bude taky. Ještě si to tady trošku prohlídneme. Je tady nějaká šipka, která ukazuje. Že by měly ty šipky ukazovat do té místnosti. Tak to zkusíme. Something big just moved and there's smoke coming out from behind the panel. No, dobře, tak to už se nám povedlo, patrně jsem ty první dvě nastavil absolutně nevědomky už do místnosti, nebo chtěl jsem to udělat, ale asi to bylo dobře. Jo. Do tohle bychom mohli možná zasadit i semínka. I'll need to shine a powerful light on this plant to make it grow faster. Takže teď nám tak řekl, že potřebuje najít nějaký intenzivní světlo, který musí na tu sazeníčku svítit tak, aby rychle vyrostla. Což měl mi něco společného s těma ultra nějakýma strašnýma žárovkama, které byly v tom skleníku, těsně po tom, co jsme potkali Mentase. Vypadá, že se nám ten poklop úplně neotevřel. It's a safe lock and I'll need a key to open it. The picture looks similar to the one downstairs. Except the one downstairs had three numbers on it. Text naznačuje, že řešení otevření toho sejfu bude pravděpodobně tady na tom obrázku. I love secret doors, and something in this room must trigger it open.
A tam ten mechanismus, ty kolečka jsou nějaký porouchaný, proto se to neotevřelo celý. Tak teda jako mě teď nevyndá ty kolečko, že potřebuje něco, čím by je odšrouboval. Čímž se vracím myšlenkama k tomu šroubováku, který leží v tom radioaktivním jezírku. A budeme ho muset patrně nějak sebrat. Já se tady ještě porozhlídnu, než se pustíme do hádanky s tím obrazem, která by nám měla vyřešit pravděpodobně číselnou kombinaci do toho sejfu. Tak se ještě projdeme tady. I know tongs are great for pulling my chestnuts out of the fire. Velký kleště. Perfect for hot chocolate. Který asi budou sloužit k tomu vyndat něco z horkýho místa. Pravděpodobně budem něco strkat do toho krbu. Oh, I love sticky notes and I just used my last one. Wait. Something's written on this one. There's a vidphone message code on here. I could use this on a vidphone to retrieve messages. Na tom lístku se skrývá nějaký číslo, který když naťukáme do vidphonu, tak zjistíme, nebo můžeme si přehrát nějakou zprávu. This key belongs to an Ultra Pro 900 lock. A 900 zámek klíč, takže pravděpodobně už se i dostaneme do zahradního altánku přes radioaktivní říčku zpátky. Reaching items just out of my grasp or in a dangerous situation. Text v podstatě naznačuje, na co tadyhle tu věc použije, a sice tímhle asi vyndáme z říčky ten šroubovák. It's an Ultra Pro 900 key. It'll open an Ultra Pro 900 lock like the one on the tool shed. No, je tím pádem potvrzený to, co jsme teďko redukovali. Whoa, that's one old vidphone. It's got a message on it, but I'll need to get Margaret's voicemail number to listen to it. Tak, to tak, jak jsme říkali. It's an empty vial. Protože máme čas, stříkačky. It's an empty vial, ready for medical ingredients. Zkusíme použít tu zprávu na ten vidphone. First message. Margaret, we followed your instructions and combined the valerian flower petals with alcohol in a vial, placed it in the chemical mixer, then administered the serum to the subjects via syringe. However, this only momentarily suppressed rage in the Morlocks. There needs to be a more permanent solution. There are no more messages. Takže jsme se ze zprávy dozvěděli. Someone's writing their letter to Santa early this year. Že bude někde tady mixér, ve kterém se pak má smíchat to sérum a dát do té injekční stříkačky a aplikovat na toho Morlocka. A že ho to sklidní jenom jako částečně a na chvíli, ale to by nám mohlo stačit, aby jsme ho vyspovídali, takže mixér pravděpodobně najdeme asi pod tím tajným poklopem, jestli tam bude nějaká, nevím, laboratoř nebo nějaká výzkumná věc. Double fudge indemnity. I'll put this in my comic book rack back at the office. Máme další komiks. A víc toho tady v tom domě asi není.
takže se vydáme prohledat tu chajdu. A vezmeme si tady cestou už teda ten šroubovák. Tak, aby si tak neublížil. Screw this. That's a brand recognized all over the world. Well, that rig must be compensating for something. I know what you're thinking, and that's not a good idea. Oh, it's C4 chewing gum. This stuff packs quite a wallop, but it is grape. I love grape flavor. On second thought, I better find another use for this. Žvíkací C4. Slyším poprvé v životě teda. Bude to teda výbušnina, která se nějakým způsobem ta hmota rozpracuje a umístí, aby explodovala. Viděli jsme představu Texe, co by se stalo, kdyby to tam prostě začal jen tak žvejkat. Ale to si rozmyslel. Teďka úplně teda netuším, co jsme našli. That's real moonshine, with a high enough alcohol content to make you go blind for 3 days. Margaret must have been a girl who could hold her liquor. Moonshine, měsíční svit, tak se jmenuje tady ten příšerný alkohol, co tady teďko Tex našel, a že po jeho požití by člověk snad mohl i skoro na 3 dny oslepnout, než by se vrátil do normálu, pokud vůbec. Alkohol budeme potřebovat k tomu, aby jsme namíchali to správný sérum pro toho Morlocka, což zaznělo v tom vzkazu na Vidphonu. Rusty C4 exploding gum is the ultimate party gag. However, it does have the side effect of possible decapitation. Tak, aspoň tady bude chvíli klid, když tam to kolečko není. I'll need to reshape this metal cog. A pravděpodobně to budeme muset trošku rozstavit, aby se to spravilo. Well, maybe I should get something to place the cog in the fire with besides my hand. Dear God. Now I can place this cog in a fire and reshape it. No, samo se to asi nespraví. This state, the cog is quite malleable. I'll need to find some tools to shape it. Asi nemáme nic, čím bychom do toho řízli, nebo to nějak ukovali. Ještě zkusím, jestli se dá už teďko míchat. Don't do that. To zatím nejde. Jo. Tak říkal, že skříň má rozbitý zámek, že se do ní dostaneme nějak jinak. Tak to třeba C4. Je to trošku brutální, ale... ale funkční. I'm sure Thor's big hammer here could straighten a few things out. Našli jsme ohromný kladivo, kterým na tuty opravíme to kolo. The cog's fixed and ready to be put back. This cog's repaired and ready to be put back in place. Tak, trocha domácích prací je za námi. Vzhůru do tajné komnaty. Wow, that Morlock is a lethal hazard.
But it's energy driven, so maybe I could short circuit him somehow, like getting him wet. Tady je nějaký strážný Morlock, který ho tak si jako přemýšlel nahlas, že by ho vyřadil tak, že by do něj pustil elektriku, ale napřed je potřeba to tady nějak namočit vodou, nebo jeho namočit vodou. Wow, that pipe has a big hole in it. A tamhle je prej díra v tom vedení. Zdá se, že jsme teď zapli elektriku. Což možná asi nebude teď úplně dobře. A tu vodu asi pustíme tady s tou hádankou.
This drain perfectly symbolizes my life. Tak, Morlocka jsme se zbavili. It's a card reader and I'll need the electricity to be on for it to work. This cellar door has a card reader on the side. Je potřeba další kartičku, takže se musíme vrátit dovyřešit hádanku s obrazem, aby jsme se dostali do trezoru, protože ten pravděpodobně bude řešit problém tady dole s tou kartičkou. Takže jdeme skládat obrázek. Tady je teda takový trošičku... pomatenej. Jak má podoba toho obrázku vypadá. No, tohle vypadá.
No, celý obraz máme posunutý. Tyhle dvě kostky musí být úplně tady v té straně. Když se nepletu, tak je to 3, 7 a 6 tady prosvítají čísla, takže tohle zkusíme zadat do toho trezoru. 3, 7 a 6, anebo 8, 7 a 6, to se přiznám, že úplně jako z toho patrný není. Dobře, první úvaha byla správná. A zároveň i druhá, že v trezoru se nachází karta, krátek se na 100% pustí dolů do laboratoře pod poklopem. Pokud je tam laboratoř, ale já myslím, že asi je, nebo něco podobného, kde budeme moct dotvořit to sérum pro Morlocka. Teda pro Mentase spíš, když jsme ho nazvali jménem. Sure this place was soundproof. Tak správně zmiňuje, že Margaret se musela postarat o to, aby tohle místo bylo zvukotěsné, proto je to takhle dole ve sklepě, aby nebyl asi slyšet křik obětí toho pokusu, nebo těch pokusů. Tady vidíme dokonce Tesla Coil obrázek a nějaký artikly o Teslovi. No vypadá to, že to celý zapadá. Že Margaret dělala pokusy. This machine monitors electrical activity in your heart. S vymazáváním paměti v mozku. There's blood all over the floor. It doesn't look fresh, but it's troubling. This machine monitors electrical activity in your heart. Now there's something you don't typically see in a residential home. To máte zpravdu, tohle není nic, co by se normálně nacházelo v různých rezidencích nebo minimálně nějakých chatičkách a nebo běžných domovech. Glass is shattered. Something trying to get in or out. I
I've assembled the spirit radio. Tonight will be my first attempt to contact my husband. The radio is working. I hear voices that are incoherent, eerie, and tantalizing. There must be some way to amplify the power. My last attempt was a near disaster, similar to what happened to Tesla back in 1899. The frequency caused a vibration that increased until I thought the house would split in two. I had to smash the radio. Now I have to start all over. I don't want to get my hopes too high, but I believe I've made contact. I brought the radio into the lab, and I swear that being close to Charles's cryo chamber has intensified the signal. I'm sure it's his voice, but I can't understand what he's saying. I've recorded hours of the voice and had experts analyze the audio from every angle. We've deciphered three words: void, return, immortal. I've reached an impasse. I wonder if the Tesla egg, could it amplify the radio's power? It's been weeks since I've heard Charles's voice on the spirit radio. I wonder if the Gideon parasites have moved ahead without me and brought him back to life. It's been years since I made an entry in this video journal. Charles is dead and lost to me forever. And I will die soon. The translator lives, and one way or another, whoever sees this, Mantis, Mason, it's up to you to stop the translator. Stopping the translator isn't going to be easy, and the Tesla egg and spirit radio seem to be the keys. Somehow, the information Margaret Leonard took to the grave needs to be uncovered. Is that even possible? I have an eerie feeling it is. Na vzkazu jsme viděli letitej deník, který dost dlouhý léta nahrávala Margaret. Sestrojila jakýsi spirit radio a tvrdila, že se jí podařilo slyšet hlasy. Pravděpodobně hlasy lidí, kteří už nežijou. Směřovala to k tomu, že se chtěla dozvědět něco od svého manžela Charlese, který už nežije. Ale její pokusy časem troskotaly. V jednu chvíli dokonce musela to rádio rozbít, aby neexplodoval celý dům. Zmínila, že se možná mohlo dít něco hodně podobného, co se dělo v Tungušce, o který se zmiňoval i Saint Germain, a že výbuch v Tungušce mohla způsobit špatně fungující Tesla Mortar Coil. Takže Margaret evidentně dělala úplně to samý. Snaží se spojit s lidma ze záhrobí, každopádně výsledek jejího deníku říká, že pokud by snad měla dokonce Tesla Egg, tak ten by mohl jakýmsi způsobem zesílit ten signál těch lidí, který ona už slyšela, ale není úplně čitelný. Takže a v závěru vlastně řekla, že bude potřeba translatora zastavit, protože on je se svým pokusem možná stejně daleko, jako byla Margaret, ale jestli se mu dostane do rukou Tesla Egg, tak translator samozřejmě má v úmyslu úplně jiný věci, než jenom mluvit s mrtvejma. On chce v podstatě mrtvý i vracet zpátky na zem, což už se mu povedlo už má úspěšný pokus za sebou, se sebou samotným, takže asi z toho nebude koukat nic dobrýho. Jejich kult vlastně říkal něco o tom, že chtějí vybudovat nějakou novou čistou rasu či co, takže asi to nebude úplně dobrý nechat translatora v tom pokračovat. It's a chemical mixer for creating medicine. I'll need to place a vial filled with alcohol and valerian flowers in here to create medicine for Mantis. Jasně. Třebujeme vypěstovanou rostlinku, alkohol, to všechno smíchat, aby jsme získali to sérum pro Mantase, takže tohle je ten mixer, který zmiňoval ten deník. Co pak je tohle? That's the Interocitor IQ measurement system.
I should try this baby out and see what a genius I am. Don't text. You may not like what you find. Dr. Zaius was right. A man like you is inferior to the simian in every way. Takže tahle vtipná helmička měří IQ. Tak to vyzkoušeli, přestože ho Smart Alex varoval, ať to nedělá, že nemusí být úplně spokojený z toho výsledku, který uvidí. Viděli jste ho sami, bylo to hodně, hodně, hodně pod průměrem. No, jsme to tady už tak jako celkem teda prohledali. Půjdeme se teda podívat ještě zpátky do toho skleníku. Pokusíme se tam nějak zasadit teda. Nebo nechat vyrůst tu zasazenou rostlinku, která je základem pro to sérum. To je to ultrasilné světlo. Pomohlo. Roste nám to, roste. I need something to cut off a valerian blossom from this plant. Tak, na to, aby jsme něco z toho odstříhli, máme samozřejmě naše skvělé zahradnické nůžky. Jsme tady něco nepřehlídli, ale pravděpodobně ne. Valerian flowers when placed in a vial and combined with alcohol could be used to create medical ingredients. Ding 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 ding. We have a winner. Well, I'm almost there. I just need to add some alcohol to bring out the medicinal ability of the valerian flowers. Dear God. I need to place this in a chemical mixer to create medicine for Mantis. Tak jdeme namixovat medicínku, kterou jsme úspěšně vypěstovali a smíchali s alkoholem. This medicine should control Manus's pain. Well, hell, that ought to do it. This medicine should control Manus's pain. Tak, máme sérum pro Mantase, tak se ho asi pokusíme najít. Waited near the front door, ready for him to show up, but not as ready as I should have been. Sorry. Sorry. I can't control it. Povedlo se. Tak snad teďko s ním budeme moc promluvit. Well, I hadn't even noticed because you hide it so well. You are the one that prays, aren't you? Yes. I am Mantis. Tak. Je to Mantas. Takže pojďme ho vyspovídat. Praying Mantis. Like the bug.
That was Margaret's call. So she did see me. It just seems strange she took such a risk coming to see you. So she could give you the injection. How do you know about that? Because I was there. And she wanted you to forget everything you had done. Yeah, well, she pretty much accomplished that. Yeah. And here you are. She seems kind of strange. Strange? You know what I find strange? I saw a video of Margaret torturing you. She wasn't torturing me. She had been helping me for a very long time. But you're a Morlock. She made you this way. You can't blame her. I chose this path. I volunteered to take one of the greatest technological leaps of all time. Crawl technology. I was one of the founding members of the Tessa Legacy Society. Along with others, I allowed myself to die and be brought back. We dreamed of waking to a world reborn. But we found ourselves worse off than before. And worst of all, we no longer were the people we had been. The cryosleep had unforeseen complications. Well, at least cryogenics is now partially covered under Major Medical. Only a few of us escaped the physical deformities from the freeze. Worse is what it did to our minds. Drove us to madness. So how come the Tesla Society hasn't taken care of you guys? Certainly the burden shouldn't just fall on Margaret. The Tesla Legacy Society and its creations are no more. So what happened? I mean, I know a little of your history since Charles Johansson joined you. Johansson. I believed in him once. He was our martyr. We carried his work to the foot of his holy cryo chamber. We knew that one day he would return to take us to this glorious future. And he did return. Yeah, he was now the translator. He was delusional only as the greatest zealots are. He believed he knew the will of Tesla. He was going to create a gateway, a celestial conduit between heaven and earth. He called it the Immortal Coil. He was determined to build it at any cost. And in the end, we banished him from the society. But he didn't stay banished. Months later, he returned with a small group of men, led by the one known as Slade. They attacked the facility, sparing no one. I saw Slade himself put a gun to my wife's head while she begged for her life. He pulled the trigger. Over. They removed every trace of the Tesla Legacy Society. Its files, its equipment. There was only one thing left behind. And that was? A key bit of information. The spirit radio frequencies. They were stored in the clouds that Charles never knew about. And these were important. It may be the only way to stop Charles from activating the Immortal Coil. And that would be bad? It's very bad. As a split of the planet in two bad. I'll tell you where to find the egg. But I need you to find those frequencies first. Before I head off to the Tesla Legacy Society, I get a call from Thompson Auld inviting me over to his house. Sounds like he's ready to talk. Any luck locating the spirit? I've got some leads, but it all seems to tie to something called the Immortal Coil. I found something you might find interesting. They did some experiments interfacing brain circuitry. You might have been one of the first test subjects. I'm sorry. Memories are simply electronic impulses. And we are the sum of our memories. Now, on a cellular level, you're a completely different person than you were 7 years ago. But your essence is exactly the same as it was that night with Chelsea outside of the Golden Pagoda. How do you know about Chelsea? Well, first, and you may already know this, Chelsea is Margaret Leonard's daughter. Now, Margaret had lost her husband, and she was overwhelmed.
So she put Chelsea in the care of a mutant family, the Bandos, and then tried to forget that she'd ever had a child. That's pretty cold. Well, it was a decision that she's regretted for decades. Years later, when she found Chelsea living at the Ritz, she rented a room so she could be close, but never revealed her true identity. Yeah, and that's why we got abducted. Now, Margaret was being funded by Gideon Enterprises. And an opportunistic manager named Dalton Fisk found out that Margaret's husband had stolen some very important documents. The Tesla cash. Dalton tried forcing Margaret into reanimating Charles, but she refused and disappeared. But then Dalton discovered that she had a daughter. And he came after her. Now, I don't know if her memory has been manipulated or if it's so painful that she can't share it. But I do know that she's left her old life behind. So Chelsea's alive, and you know that for sure? I do. She's my wife. You married my girlfriend? Mason asked me to look after her for protection. Which reminds me, I meant to get you the canister. Whoa, wait a second. I mean, you're gonna finish this, right? There's other parts of the story. Margaret didn't want to know where she had gone. Chelsea needed someone, and we grew quite fond of each other. We had a good life together. But you see, I'd been in love with someone who couldn't return my feelings. So I'd come to accept my bachelorette. But you know, somehow, marrying Chelsea just felt like the right thing to do. Yeah, but I'm in love with Chelsea, and you're married to her. What happens next? I'll tell you what happens now. How about we go get that cryo chamber with old Maggie's head in it? We can't let him have it. Hold on, partner there. No need to get violent or anything. Let's just see if we can work this out, okay? God. Oh, up there, is it? You're hurt pretty bad. We've got to get you to the hospital. No, you have to stop him. If they get inside her head, it will undo everything that Mason was fighting for. Look, I know what they're after, and I think I can beat them to it. It's the Tesla egg, so let's just get you out of here. Go! Go! You're coming with me. Come on. I couldn't shake the look of fear I saw in Al's eyes as he was lying in a pool of his own blood. Slade had blown a hole through the little man without even a second thought. Could I really have been partners with someone like that? Maybe I did change over the last 7 years, but if I did, it has to be possible to change back. I need a weapon I can use against these psychopaths. I knew my only hope was somewhere at the Tesla Institute. Slade's trumped me at every corner, but the ace may be at Tesla.